No, nemohla jsem jíst fazole, mungo, nic takového, bylo mi blbě prostě. Takže my jsme zkusili, dá se říct, všechno. My jsme si kdysi pořídili vlastně na základě úmrtí mé skoro tchýně, tak jsme začali žít zdravě a koupili jsme si takovou knížku Sám sobě doktorem, se to jmenuje. Ano, ano. A tam jsou takové různé metody, třeba odpití takových ovocných a zeleninových šťáv, to máte samozřejmě vitamíny, úplně jako čistý. Já vím, ale těch knížek jsou spousty. Hodně moc, ale my jsme se tenkrát soustředili zrovna na tuhle konkrétní, kde je takový the best of. Takže jsme pili třeba ty šťávy a tak jsme chodili do obchodu a koupili jsme si třeba 30 kilo mrkve. A paní prodavačka se na nás podívala a říkala, máte koně? Jo. A my jsme řekli, že ne. Jo. Takže jsme pili třeba ty šťávy, nebo jsme si čistili játra. Co nám dělá dobře? Tak v Praze jako chodit bosej nejde to úplně. Není to úplně jako košer, není, ale v přírodě, nebo můžete mít takový ty bosý boty, to je taky teďka všude. Jo, jakože nemají podrážku. Jsou placatý, barefoot. To jste neslyšel nikdy? Ne, ne, já chodím do normálních obchodů, tohle... To jsou teďka prostě i jsou alternativní, ano, nebo pro ty, co mají nějakou vadu třeba, ne? Taky může být, ano, taky může být, že prostě máte třeba vbočený palce a tou bosou chůzí se vám ty ale nožičky. Ale víte co, já to beru, když mám vbočený, jste říkala? No, haluxy, takový ty z lodiček právě to často bylo. No, že máte no, takhle. No, když je mám, pán Bůh mě udělal, věděl proč, tak... Ale ono to může bolet a dobře, v tom barefootu to jako je příjemnější. K tomu údělu. Rozumíte, tak když to jednou tak mám, no tak přece si nebudu... Tak dneska je trend, že se uděláte nakonec celá tak, jak byste chtěla, abyste vypadala. Tak já myslím, že to ne, že člověk byl stvořený k obrazu božímu, jak se říkalo. Jo. Ne, já si myslím, víte co, že to nemá být násilí v žádném případě. A co třeba, když žijete v tom domku, tak se taková ta ekologická rodina i s topením a se vším. Nejsme nějací ekologové zásadní, ne. Tak recyklujeme, ale... Jak to máte daleko? No, jezdíme autem, ano, jestli narážíte. Jezdíte na autem s bordelem? Jo, já si myslela to bydlení, jak máme ne, daleko. Já myslím, že vezmete PVC nebo co a jedete jdeme pěšky, to jdeme pěšky, jo, to máme kousek. To je důležité, jak to má člověk daleko, že jo? Ale taky se dá tím autem, což je neekologický, že jo? No ne, takže si pak sedne do auta v podstatě do toho svinstva, tam se nakazí, ale odveze ty odpadky někam. No ale ne, ale tak děláte si dříví a máte takový. Máme dříví, no, máme jako, ale víte co, my jsme úplně normální, když to takhle posloucháme. No vy furt říkáte, jak jste normální, všechno, co říkáte, je trošku alternativní, ale. Já nevím. No tak chodíte bosí, to jste říkala, bosí, že jo, bydlíte v domku, tak to dneska mladší rodiny často. Tak jsme takže... trošku švihlí, já bych řekla, že jsme trošku švihlí, ale sympaticky. No vám sympaticky. Vám ale my nikoho, jo. Víte co, nejsme nějak militantní, to vůbec, to nemám ráda. No tak to vás to je takový trend taky, že poroučej těm druhým. Ne. Byste... Zvířátka máte? Měli jsme kočičku 18 let. Jo. Aha, jako další zvířat, koně, nebo to neuvažujete? Ne, to právě ta paní prodavačka myslela, že má... Ne, koně taky ne, no. To mně přijde takový zvíře k něčemu. No a teďko byste se pustila, vy taky děláte u konkurence to pečení, že jo? A tyhle ano, ty pořady. Ano, jo, že to vlastně... Nevím, jako to já lhaní... mám ty nejhorší zkušenosti. No, nevím. Jo. No je dokonce i hra, napravdu, na Mejdanech se to dělalo taky. Na Mejdanech to končilo nepraktikujeme, to není dobrý, potom. Na Mejdanech ne, oni na to všichni lidi nejsou na připravený. Počase se ozvala odpověď, to snad nemyslíš vážně, a nebo co mi to povídáš, no, je to ale nepříjemný. Tak je to možný, je že... Je to nepříjemný, ale víte co, ono prostě to nepohodlí vás nakonec samozřejmě. Abyste si neměli podnítí. Co sdělit za hrozný pravdy asi. Ne, že si budeme jako v budoucnu říkat pravdu. Jo, byste si dali závazek. Jako takové. Do budoucna, jo, že si nebudeme lhát, takhle, jako to jsme si řekli, to nebylo jo, to co. Jo, to ale do dá. Budoucna, no, že jo, vlastně to jo. Preventivně, to že takhle, si jo. Říkat pravdu. Večer při víně se tohle dá slíbit, jo. Ono ráno pak už je člověk klidnější a už se to tak jako rozplyne v těch starostech. No ne, ono totiž tu pravdu říká, to je strašně těžký. Vy vlastně no, zjistíte, to někdy nežádoucí. Vy zjistíte, že jako neříkáte tu, teď něco spadlo. Dobrý, žijete? Dobrý. No kdyby nežil, nevím, jestli mám odpověď, ale... žijete? Ne. No, takže že vlastně zjistíte, že tu pravdu neumíte říkat, že sám sobě člověk neumí říct pravdu, natož někomu druhému. Sám sobě to je jiná kapitola, no. A já jsem udělala svůj první dort a ten pocit byl krásný, jo, když ten dort se pamět. Jak dlouho jsi to dělala? No, bylo to těžký, plakala jsem. Tohle plakala právě jsem. Na tom to bylo hrozný. To, bylo to náročný, ale jako zvládla jsem to, no a teďka... Nevíte, proč je to hrozný, začala... protože vy řeknete, já udělám dort. V ten moment já okamžitě na něj dostanu chuť. A teď přijde ta několika hodinová přestávka toho zadržování.
té chutě, která ve mně pudí jako i nepěkný reflexy a takový chování agresivní a tak dále. Čili já pak mám tendenci se sebrat, jít si koupit dort, protože ten bude hotovej v obchodě a tak dále. Takže pro mě je nejlepší, když to dostanu rovnou jako překvapení hotový. Ano, když jako, vás někdo nenaláká. Někdo přijde, řekne, tady je dort. Ano. A když řekne, já udělám dort, tak ta iluze naivní první je, že za 4 hodiny bude dort, ale to skoro to je opravdu naivní iluze. No, takže já jsem začala zkoušet i to, co v té soutěži dělají, tak jsem si tak vybírala ty lehčí věci. No a bylo to moc fajn, protože ono se vám tím domovem, které doteď ta herečka nevěnovala úplně pozornost, začíná linout vůně másla, cukru. A ono to tak sladce voní, ta domácnost. To voní sladce, pokud jste sytá. Aha. A v dobrým rozpoložení. Pokud nejste v té čekací fázi. Musíte si dát čokoládku. Když si říkáte, kdy už to teda bude, protože už to voní, ale je to velmi silný nápor na nervovou soustavu, vydržet ty vůně. A teď se to výrazně, nechcete taky ofouknout? Ne, dobrý, já držím, já zatím držím. Já se potím maximálně na horním rtu, já se jinak nepotím. Se potíte jenom na ano, horním já rtu? Jsem, ano. A co to máte za poruchu, ošklivu? Je to, vím, je to neprofesionální, ale hodní rt mám tady, Hitlera vždycky. Ne, nebyla, ne. Že bych si to nechala napíchat. Měla byste se rovnoměrně celotělně potit. Ano. No. Takhle to já. No ne, tak na horním rtu to jste zjistila, že se vám to tam trošku leskne, vy jste taková nepotivá, že jo? Jsem nepotivá, no. No, ale kdybyste to se prý herečky nemají potit. No nemají, to se dobře řekne, hele, ale... To si musíte zakázat, pane Krauze. Já si to nemůžu zakázat, jsem prosím vás, byla jste někdy na dostizích? Ano. Byla jste na dostizích třeba na derby, kdy jdou tříletý já koně, vím, hřebci já vím. Třeba. I ty koně, že? Jdou spocený už z maštale. Jo, ale u koní je to pěkný, u lidí to tak pěkný není. No záleží, co to je za lidi, co to je za koně. Že to plnokrevník, jo, anglický, jo, jasně. Je opocený tak, z toho temperamentu. Tak jako. Já budu... No ale vy máte nízký tlak nebo bočel? Nízký, ano, nízký. No, to vypadá konci, že jste bez tlaku. No já mám 40 na 60 nebo nějaký tak hrozný. Jako co měříte? Nízký, ne, no vždycky mi ho změří někde a je to hrozný. No, počkejte, já to musím dát na míň, já bych se nastýl zase. To jede jako bláze. A taky to hučí hodně. No já jsem to dal na menší rychlost teďko, on se asi uklidní trošku. Ale bylo to příjemné. Ne, ale tak vy jste takhle ledová, prosím vás, když máte takhle ledový ruce, tak musíte mít ledový nohy? Taky mám, no. Já jsem se z toho důvodu loni začala otužovat, protože... Vy jste se začala ještě otužovat? Jo. A proč, když jste ledová? No, protože právě jsem byla pořád ledová a vadilo mi to, pořád jsem se jako třásla zimou, musela jsem se hodně oblíkat. No tak zatopit. No právě, a to potom přetápíte, je to protivný a člověk je takový náchylný, taky kvůli té imunitě. A hlavně to jsem jsou si... takový povídačky. No ne. Když vám je zima, tak je potřeba udělat všechno pro to, aby vám bylo teplo. No, víte co, a u mě to bylo tak, na zimu. Že já jsem se rozhodla, že budu dělat jednu věc, kterou nesnáším. No. A že jsem si vybrala, zrovna to bylo léto, tak jsem si vybrala otužování, protože tak bylo, letě to jde. No. Že to jde právě. A musím říct, jako, že to je dobrý. Mám sice takhle, studený ruce. Čemu vy říkáte otužování? No takhle, já jsem ještě začátečník, já jako nebudu tady se vychvalovat. Dělám to rok, takže začala jsem teplá, studená, teplá. Pak jsem zjistila, že to je jako nic. Jako sprcha. Ano. A od zimy... dlouho teplá, chvilku studená, pak dlouho teplá, no, to jde. A od zimy jsem teda se dočetla potom, že to mám dělat jako druhou fázi a už jenom studenou a prodlužovat ten interval, takže teď jsem v té fázi, že jenom studená. A ráda jako ráno vstanete ráno a jdu do té studené. No tak mi tady pak nedávejte tu ruku, to není divu, jako že jste úplně promrzlá od rána. Ještě od rána myslíte. No a pak si člověk musí zacvičit. Zacvičit. Mm. A cvičíte normálně ještě klasiku, nebo máte stroje už? Ne, stroje nerad. Ne? No, jak to, prosím vás, děláte s dopravou jako herečka, váš partner, tak jezdíte furt do Prahy a tak dále, tak jak to řešíte? To je dneska hrozný utrpení. Jako s tím dovážením toho dítě tady? No vůbec jezdit do Prahy zpátky, tak když jste u Prahy, že jo? No my jsme na okruhu a jsem za 20 minut, 30 minut v Praze. Jo, no. Máte to tam také dobrý, jo? Dobrý, jo. No, máte teda dobrý. A já teď vlastně nikam moc nejezdím, jo? No to je ideální. Já jsem na té mateřský, co se týče divadla. Ze seriálu jsem vyhozená a točím doma ten pořad, tak já jo, jezdím. Jo, takže to jde vlastně. Takže já vlastně nikam nejezdím. No jo, ale tak ono, to je perspektiva. Že budeme tak trošku všichni dělat něco doma, nikam jezdit moc nebudem. No já si myslím, že to je geniální nápad, si vymyslet pořad doma.
Takhle, jde o to, jestli se na to někdo bude dívat, protože jinak dělat pořad s tím, že na to kouká soused, je celkem málo. Tak a musíte taky to si není tam zvat, víte co, musíte si tam zvat, ano, tak musí vám to někdo ideálně zaplatit. No. A musíte si tam zvat zajímavý lidi, kteří mají zajímavý nápady, a to já tam právě mám. Jo. No, já třeba si tam zvu hosty a skypuju s něma, ty rozhovory jsou, třeba byste mohl taky jako, já tam zvu šikovný lidi a říkají, co dělají zajímavého, jaký třeba máte koníčka. By mě zajímalo. Prosím vás, to je bombastická otázka, to jsem ještě neslyšel. Já vím, no. Ale já to třeba nevím, co dělat, jestli máte nějakého koníčka. Nemáme, mám starého koně jednoho. No. Jo, jo, to je taky hezký. Jsme tam měli vidru s koněma. Ne, no, a... ale tak víte, na druhou stranu, podívejte, já nejsem zas tak ideální host na tyhle ty pořady, to jsou takový pořady bez diváků. Já když tam nejsou diváci, tak mě to moc nebaví. Já začnu usínat a tak. Tam, ne, víte co, tam neusínáte, protože já tam mám jako hosta skvělýho Pepu Maršálka, ano, cukráře. Ano, ten tady byl. Ano. No. A ten se mnou peče a on mě vlastně učí. Já vím, a já když někdo vaří, tak si rád lehnu a čekám, až to uvaří, ale no. Že bych si přitom povídal o tom, co vaří, nebo a co žloudek, ale mě to nezajímá. Jasně. Já se těším na to jídlo a když se najím, tak jsem unavený, tak často lehnout. Musím se natáhnout a pak vypadnu z toho baráku. Když tak to není očividně formát pro vás, ale, není, mě, to, no. Ale mě to baví, protože... A já vůbec tyhle ty rozhovory, kde není publikum, tak mě to tak nebaví. No, já, pro mě to není ten... Ale já zase víte co, já jim skypuju do jejich prostředí zajímavého, jo? Že vlastně vyhledávám i různý řemeslníky. A ten Skype, tam se nedá skákat do řeči. Dá. Nedá, dá. On vždycky to stlumí všechny. Tam, když je dva mluvějí nahlas, tak to vše, já to vím, tak my skypujeme jako rodina, každou neděli se o to pokoušíme, je to beznadějný. Ale jo, jako... Mluvíme všichni, jak to vypneme potom a jdem si lehnout. Ale dá, jako jsou tam určitý možnosti. No chvilky, no. A hlavně, já jsem si říkala, že vlastně v té koroně spousta šikovných lidí taky přišlo od tu práci, nejenom herci nebo muzikanti. A protože mám známý manžele Izbický, který organizují berounský trhy keramický a tam vlastně oni to úplně zrušili. Takže já jsem si říkala, že vemu ty různý řemeslníky a že jim právě budu volat. No tak a... podívejte, vy se věnujete všemu tomu, kde já jsem trošku slabší. Já taky, ale... Vařba, řemesla, to je všechno manuální zručnost, šikovnost. Ale já taky, mě to traumatizuje, já si tam uvědomuju, co jsem za blba. To já taky, ale mě to jako... nevadí. No vám, mě to deprimuje, já celý život chci být šikovnej, aspoň na jednu věc, nebo nejde to, pořád to zkouším, teď zase nedávno, já vyměňuju pojistky tak, že jednu vyndám a dávám tam druhou, ale mi spadne a rozbije se, já nemám. Víte, já co třeba? Nem, a to jsou hlavní domovní pojistky, který vzrušenej vyměňuju, že mě jde o život. Tak to je dobrý, si, hodinový to manžel. A ona mi spadne. Jako... Hodinový manžel je na to výborný. Váš manžel? Ne, hodinový, to je profese. Hodinový já manžel. Já vím, taky, na... to, mně není sympatický už ten název. Jo, jo, jo. Hodinový manžel, si představím, že mi žena řekne, jsem si pozvala hodinovýho manžela a byl výborný. Je. To je velmi praktický člověk. A já se mám zeptat, v čem, jako nebo co dělal, nebo co, tak jako mě to uráží trošku, že jo. Hodinový tak jako, blbě to zní možná, no, ale... No, objednala jsem si řemeslníka, byl tady jen hodinu, je trošku jiná věta, než byl tu hodinový manžel a byl skvělej. A nechtěl bych toho chlapa vidět, jako. To taky bych uměl říct si brašnu a dělat, že jsem řemeslník. Ale já bych si tak co vás, paninko, trápí tady? Já zas... Nejsem tak úplně důvěřivý, rozumíte, já jsem v tomhle skeptický, no, ale já vidím, jak jsou lidi šikovní, já vidím, jak lidi umějí výborně, já jenom nechápu, proč já jsem tak strašně indisponovaný. Protože jste šikovný v něčem jiném. Ale to jsou jiný taky tak šikovní a ještě jsou šikovní. To se nesrovnávejte, to je základní chyba. Ne, já se nesrovnávám, vy jste to sem přitáhla. Jsem našla zvát mezi řemeslníky na keramický trhy a povídat si s kuchařema ve Skypeu v jejich prostředí. No, ale já mám hlavně sportovní talk show, tam jsou jenom velký sportovci a jezdíte jako skvěle na koních a nás čeká brzo jako jezdecký díl. Takhle já pár let už nejezdím, ale jezdil jsem na koních, to je pravda. Já jsem na to koukal, že tam máte hlavně sportovce, ale nejenom sportovce.
No, většinou sportovci, anebo lidi, co mají něco se sportem společného, a právě, že i takový veterány, že jo, ty starší lidi tam, jo, jsem tam měl třeba... Když jsi řekl veterány, jak jsem si říkal, o čem chcete mluvit teďko. Neměl jsem tam pana Bogára, hvězdy jako Antonín Panenka, pan Vízek, kde mně se zdá, že na tyhle obrovské legendy někdy už lidi trošku jako zapomínají, určitě takové legendy ne. Ale vy to děláte dobře, já jsem na to koukal. Děkuju vám, od vás taková pochvala potěží. Já se to dělá dobře, dokonce možná až přestanete s těma rvačkama, že to bude jediný, co vám zůstane. No, tak já doufám, že vymyslím ještě něco lepšího, no, tak uvidíme. Tak. Takže když jsem byl doma... Si vybírá, on viděl Vemolu a řekl si, tebe si dám. Jo, on je teďka doma, tak schválně teď, asi jenom teď si, jak jsem šel někde na magnetiku nebo na kontrolu, někde v nemocnici se to na mě fluslo, skočilo to na mě. No dobře, ale oni teďko říkají, že budete mít problém s váhou. Že máte mít 85 na ten zápas. Vy to znáte, někdo dneska nemá problém s váhou. Ne, tak dobře, já před zápasem si to hlídám, já mám teď volno. No jo, jenomže problém s váhou asi budu mít. 85 máte mít, ne? No mám mít 84, mám přes metrák, no ale... Proč to říkáte? No, tak ono to je... Kdybyste to neřekl, tak bychom mohli říkat, že máte něco přes, no. No, něco přes, no, tak necelých 20 kilo přes, ale ono to je taky tím, že... Vlastně, když mě fakt jako bylo špatně, tak doktor vlastně říká, teďka musíte vlastně relax, žádný kardio, hodně ovoce, hodně vitaminů. Říkám, doktor, já nemůžu, já jsem v dietě, já musím 4x denně běhat, žádný ovoce, protože je plný cukru, žádnou zeleninu, papriky, rajčata, to je plný cukru, já musím žrát kuřecí reží, on říká, to vám asi líp nebude. Takže já tím, jak jsem se těch 14 dní kuríroval, stejně jsem do posledního nemohl, tak jsem to zase nabral, no, teďka má být zápas za měsíc. A to jako, že... No, oni říkají to jako takový ty odborníci. Babu Jagu asi stihnu zmlátit, to bych za ten jako měsíc asi dohnal. Ale potom záhu... Kolik váží Baba Jaga? Kolik chce, to je jedno, ale... Ale má vážit 84 taky, jo? Má vážit 84 taky, na rozdíl od něj mě úplně jedno, kolik bude vážit. Jo, on furt vyřvává, že se mnou potká někde na benzínce a že si to se mnou rozdá na benzínce. On vám taky nevěřil, že máte toho koruňáka. No to je další věc, blázen. On... Ale pak tomu uvěřil, když jste to ukázal. A on, když se mnou potká na benzínce, jak se tam budeme vážit, nebo co? Že... Ale to je jedno, no, on, že mě... Hele, už se vám stalo, že jste se někdy potkal na benzínce s nějakým soupeřem? No, to se mně nestává, protože já jsem takový dost neproblémový typ. Jo. Já si řídím takovým heslem. Jak v čem, ne? No, tak v tomhle tom rvaní. Já se rvu fakt jenom za peníze. A mě to na té benzínce nikdo nezaplatí a vždycky z toho je akorát... Ale kdyby se objevil, tak do toho půjdete, ne, nepůjdu. Mě až kolikrát sedím někde s přítelkyní a někdo nějaký opilec tam na mě takhle, nadává. Takhle, jste řekl s přítelkyní, to je taková ale to se, to se bavím kdysi dávno, když jsem byl mladý kluk. Když jste se šestíkal s holkama, no tak, jo. Když jsi tenkrát, jo. A holky se mě kolikrát smějou, že mě tam někdo nadává, polí mě třeba, jdeme domů. A proč my bychom šli domů? On je opilec, on dělá bordel. Říkám, protože já se bojím toho, co mu udělám. Jdeme domů prostě, já jsem opravdu nekonfliktní typ, já se neperu. No. A teďko ještě jednu věc. Tak Tikila, jako to je malér teda to schodit, no ale jako nějak se to povede, nebo co? Já... A kvůli tomu zápasu, o tom mě jde, no, to bude. Ona to je ještě celkem interní jako informace. Já už teď se cítím na to, co až tady zase řeknu, tak mě šéf pěkně nadá. Já už teď asi vím, že to nedokážu schodit. Aha. Ale taky vím, že už chci zápasit. Jo. A že potřebuju zápasit a že už dlouho stojím. No. A že si potřebuju vyčistit hlavu, hlavně tím, že budu v posilovně, budu makat, budu dřít, budu se připravovat a že se na to 17.10. připravím. A že se připravím do váhy 93 kg. Aha. A už je to jenom na té jaze, nebo na tom jaze, nebo jak, no, jak to můžu říkat? Na Jagovi, tak. Na Babovi Jagovi. Jestli on chce přijít a zápasit se mnou v té 93, anebo jestli si počká třeba do prosince, kdy já to potom doschazuju, ale udělám to zdravě, aniž bych se nehuntoval, protože ono, bejt na všech těch práškách a bejt doma a bejt nemocnej. A jakou má pro něj výhodu jít na tu... Vůbec 80? Žádnou, ano. On dostane namlácenou v 93 i v 84, nemá to vůbec žádnou tu. Na kolik on váží? Já nevím. Když byste šli na 84, tak by musel mít 84. Jenomže my, když se zvážíme 84, tak já druhý den mám stejně 95. Víte, jak to je s tím žrádem? Druhý den, no, druhý den, hnedka mám 95, takže to je úplně máte jedno. Máte cinklou váhu nějakou? já se dokážu dobře najíst. Já, když se zvážím 93, tak druhý den mám 95, to je taková moje optimální váha. Zvážím se 84, takže stejně druhý den mám 95. Nehraje to roli. Takže to bude na něm. Jestli on přijde, jestli ne, já ho respektuju, protože ano, byli jsme domluvení v 84, takže já ho neschazuju jako soupeře v tom, že já něco měním. Já to měním ze zdravotních důvodů. Jo.
Pokud chce 84, ano, ale bude muset počkat, až se dám zdravotně dohromady. A bude záležet teda na něm, jestli na to přistoupí. Tak, jestli on tam přijde v tom říjnu, jestli ne, tak ať počká, než já to rozchazuju, já se mu za to omlouvám. Nevím teda za co, za to, že... No za tohle to, no, za, tak to, dobře, za to, no. Že nedokážu za měsíc schodit 20 kilo. Tak je to po těch různých patálích, koronavir, koleno, přesně tak, jedna věc za druhou, no. Ale to vy teďka urovnáte, tak na to se celkem těším. Ledu srovnám, no chcete to do Vánoc mít pořádku, nebo no, bylo by to hezký, že bych měl pěkný Vánoce. No, tak, no, tak to... tam pak nějaký honorář budeme muset domluvit, no ale to nevadí. Ale a teďko ještě jedna věc. Co kdybyste prohrál? Co budeme dělat? Víte, že nad tím jsem ani nepřemýšlel. Já si myslím, že těch no, proher jsem teďka jako už bylo dost. Já vím, jako no bylo, koleno, ne. Kolena, ale lela, prohra patří tohle, ke sportu, to jako se najde to dělat. Patří, no. Ale ne v tomhle případě, to jako ne, no. To v tomhle no, případě ne. No, no, to budeme řešit až zase v jiném díle. Já dobře, jsem zase přijdu, to budeme řešit. Dobře, tak to si dáme až po Babovi přesně Jakovi. Přesně tak. Já vám držím palce a s Lelou to dáme dohromady. No, takže se vezme fréza. To je taková cirkulárečka. Rotační prostě nástroj, tady prořízne tu kost. To máte normální nebo aku? No, ne, že tam je sestro, kabel, dejte mi to tam. A... No, Jardo, dávej bacha, když tu chodíš tady, no. Někdy si říkám, že bych možná mohl mít tu aku z toho oby, že by to bylo docela dobrý. No, ale máme dražší trošku, ty jsou na elektriku, takže... A nebo na elektriku, nebo na vzduch. A teď to takhle, a nebo takhle, nebo... Ale to si právě musím dobře rozmyslet. Rozmyslet, jo, je to rozmyslet. Já myslím, že to je jedno, že nebo to se tam dostat a pak už jste doma. Jako. Ne, to myslím, že to je právě docela důležitá věc, kde aha. Se přesně rozřízne ta kost a odklopí se určitý dílek té lebky. A teďko, jak se odklápí? To znamená, když to tak říznete, tak to nemůžete odklopit, nebo že si uděláte škvírku jenom, jo? Jako je, tento tam má. A my třeba tady ta kost není, že? Ale tak dejme tomu, kdybychom my dost často Co jste potřeboval? Ty bláho. Ale teď je problém v tom, že tohle je na začátku, kdy si to takzvaně monitorujem. Ano, že si děláte ale ty... pak začneme operovat. A teď se musíme právě řídit těma místama, kde se jako nesmí sáhnout. Můžeme operovat v těch místech, kde můžeme sáhnout, ale přitom pořád probíhá to vyšetření toho psychologa, aby jakým jsme věděli... Jakým stavuje ten pacient, tak, jestli rozumí. A najednou slyšíme od paní doktorky, řekne, přestává mluvit. Takže přestává my, mluvit. Jo, takže my třeba v tom místě, kde se operuje, tak přestaneme operovat taky. A čekáte, až se nahodí. Přesně tak. A on se nahodí dost často. Ne, no to je skoro k neuvěření. No. Jako si to představuju, že operuje, on říká, to se vám takhle jednou jelo, na hory do Liberce a tam jsme byli s dětma. A to by mě i bavilo chvíli možná. Mě to taky baví. No to je teda úplnej vesmír. No a pak teda, když tam uděláte ten zákrok, tak to zase všechno dáte do pořádku. Tam dát hadici na zahradu klidně. No ale tak ty moderní technologie jsou, že se tam vždycky nastrčí jenom hadička někam, že jo? Je to tak, no. My dost často strkáme přes tříslo. To je to, přes tříslo, no. To se... Zavedeme drátky až do hlavy a tam se třeba řeší cévní problém nějaký. A nebo strkáme endoskop do hlavy. A to, jak jste říkal, to nejčastěji právě tím nosem, že tam strčíme kameru no a díváme se tam a nástrojem a tam potom pracujeme. A teď některý lidi kvíle jenom kvůli tomu vyšetření na koronát, že to bolí, prej. Je, tohle bolí, jako pak, když se probudíte trochu víc. No. Ne, tohle prej bolí chlapy hlavně. Co to je? Tak je to poměrně senzitivní sliznice tam. Teda a že jako... ženy to tak nebolí? Tohle ten rozdíl já nevnímám. Nevíte, no. Já jsem to někde čet, že chlapi přitom kvíli, já jsem to nikdy žena nevním. Si odfrkne a jde dál a chlap prej hned slzí a auaj se. Jsme jako trochu citlivější asi, no. Prožíváme ty bolesti víc možná. No, my asi jo. A prosím vás, když takhle to, vy děláte muže i ženy, ne? Neodlišuju. Během té operace často řeknu třeba toho pacienta ženským jménem a ono to je přitom muž. Tak muž. To... Ne, ale no a pozorujete tam nějaký rozdíl, ne? Ne, tam... Že třeba u ženy tam třeba jako... Něco. Já myslel, že to řekl, aaa, slečna. Já,
já myslím, že já tam intrakraniálně, teda v mozku, jako v lebce, už ten rozdíl já nevidím, vidím ho na povrchu a vždycky mi jako líto, když třeba máme řez jako mladý ženě, tak samozřejmě to je to krásná kůže, zatímco starý chlap už ji tak krásnou nemá. Starý chlap? No. No tak je to krokodýl, no. Tak to je jasný, tak ono mu taky na tom zas tak nezáleží, že jo. Ale ona teda samozřejmě, já to myslel jako že tohleto, ale je pravda, že jak jste se to učil úplně první hlavu, jste viděl jako, to jste viděl někoho? No to jsem viděl v prvním ročníku na anatomii. Nějakého neboštíka, ne? Neboštíky, no. To jsme, to, já fakt, že mě to jako bavilo hned v začátku rozřezávat tu hlavu. To vás bavilo? Hned v tom prváku, jo. V prvním ročníku medicíny. Pamatujete si ho? Toho neboštíka? No. No tak jako úplně nevím, jak se jmenoval, no, ale pamatuju si to, no. To byla to byl první jako zážitek, hlava. No, pro mě. A jako, že jste ho taky rozřízli. To je anatomická pitva, to je něco jiného než operace, takže to se to odklápí jako celek, takhle. Ono to takhle, ono to... Paráda. No, je to teda na druhou stranu obdivuhodný, protože mozek je jaksi tajemství pořád, že jo? Jako ve většině to vlastně víme strašně málo. Strašně málo. Víme nějaký ty centra, ale vlastně jak to všechno funguje, to je tajemství. Jak funguje třeba paměť, to je prostě úžasný. A přitom pořád se to, nebo se to tak zdokonalilo v posledních letech, že jo? Jako jsou ta neurochirurgie. Neurochirurgie určitě, ale i samozřejmě ty neurovědy přicházejí na strašně moc věcí jak to vlastně funguje. Ale jako, myslím si, že to víme vlastně pořád strašně málo, ale myslím, že neurochirurgie se posunula hlavně díky tomu, že máme ty zobrazovací metody perfektní, že máme, aha. Dřív se operovalo tak, že přišel neurolog, vy jste nehybal levou rukou, on řekl, tady to někde bude. Aha. Jo. Teď to už nemusíme takhle dělat, jo. Takže se udělá rezonance magnetická a my víme, že to je tady třeba. Že víte poměrně. Takže potom vlastně jdeme cíleně ta operace a že jako v současné době vlastně řada těch operací je extrémně bezpečných a díky těm moderním technologiím. Vlastně tak a ty pacienti. No to je, ale když říkáte, že to je ta plena a když teda bolí hlava, tak bolí ta plena. Jo. Jo. Čili mozek a když je levák, jste říkal, tak má v pravý hemisféře. No, pravák to má v levý hemisféře? Pravák to má ve většině, z 97% v levý hemisféře, a levák to má tak půl na půl. On to nemá v pravý, on to má půl na půl? Může to mít, a dokonce to může mít v obou straně. Jak v obou straně? No, že to máte i vpravo, i vlevo, tu řeč. On má dvě řeči, jo? Má tu možnost. Levák? Víc u leváku, pravák to může mít taky, ale ten to má téměř vždycky výlučně v levý hemisféře. No ne, a on má dvě stejně velký, ten levák v levý, v pravý, nebo prostě on má dvě stejně velký, jakože má dvakrát tolik centra? Ne, ale může to mít jako rozdělený ve dvou místech, takže my, když děláme funkční magnetickou rezonanci, tak tím si zjišťujeme, který místa jsou zodpovědné za řeč. A najednou objem... zjistíme, že ten objem, to vám takhle úplně přesně neřeknu. Jestli to má stejný nebo větší, co já znám, leváky moc hovorný nebyly. Já si myslím, že to mají stejný. Jo, ale to stejně zvláštní, že oni to mají teda uprostřed a dokonce na obou. Ale většině to mají tak jenom na jednom místě, jako není, takže by to měli rozdělený skoro. Jo. Čili pro vás je důležitý, no, když je to předělaný levák? Tak se musí právě vyšetřovat ta funkční rezonance, kde má tu řeč. To je přesně ten důležitý. No ale ona se mu nepřesune v hlavě, ne? Ne. Ne. Ale vy to musíte vyšetřit, protože on nevíte, kde to má. A on taky ne. On taky ne. To bylo dobré, kdyby nám to napsali vždycky hned po porodu. Levá, pravá, centrum řeče. No, ale tak tohle to je, prosím vás, já bych mohl třeba takovou operaci dělat jednu za rok. Kolik jich děláte? Já to nepočítám, teda kolik jich dělám. No, ale v průměru myslím, myslím. Já operu většinou 3 dny v týdnu operuju. A každý den dělám jednu mozkovou operaci a pak eventuálně páteřní podle toho. Jo, ono ještě páteř? No. Ježiš, to jsme ani neprobrali. Tam taky jsou, že jo, maléry. A tam to jde při tom vědomí, ne?
To neděláme nikdy při vědomí. To se nedělá pro... To bolí hrozně. To takhle. Takhle. Jako dělá, některý pracovníci to dělají, ale zcela výjimečně, ale... To bolí, jo. To je, ale je to jako úplně jiný typ operativy, většinou je to jako podstatně razantnější operativy, abych řekl, protože tam máte ty kosti, tady žádná kost, poté co otevříte lebku, tak nemáte, musíte být strašně jemný. Ta neurochirurgie hlavová je extrémně o jemnosti, páteřní je spíš o nějaké jako šikovnosti, kdy tam musíte osekat správně ty kosti. No, o šikovnosti, to je právě to, o čem jsme mluvili. Já to mám dělaný, tady vyměňovaný celý železný. Co? To nevím, já jsem to nedělal, ale... Ale páteř mám zopravený. Jste nějak sestavovaný, Karlo, si dodatečně. Jsem předělávaný. Jo. V Liberci mě operovali, pan doktor Suchomel. Jo. Se znáte určitě. A vy jste byl vzhůru při tom? Právě, že nebyl. Nebyl. Nebyl, takže vám k tomu nemůžu moc říct. To ne, tohle neděláme při probuzení, ne. To je opravdu, to probuzení se používá v neurochirurgii jenom kvůli té řeči. A jak vy to trénujete, to, abyste byl jemný? Já to taky bych chtěl být jemný, jako a vždycky, když si říkám soustředit se, Honzo, buď jemný a to. Tak nějakou bazální... Ode mě by odešel němej, jako. To je pravděpodobný, ale za nějakou bazální šikovnost člověk samozřejmě... Musí mít, no, musí tak mít, to máte. A stejně to trošku se trénuje. A pak je to o tom tréninku určitě no. Hodně, no. Tak my samozřejmě, jak jste se ptal vlastně, když jsem začal, nebo když jsem první hlavu, teda v tom prvním ročníku, pak samozřejmě člověk se tomu nevěnuje, protože studuje jiný obory. Pak začnete dělat neurochirurgii, vidíte spousta lidí operovat, vy jim asistujete, koukáte se na to, no. Pak vám třeba dají tu frézu do ruky, jste celý rozklepaný, že máte konečně tu frézu a že jdete na tu hlavu, první vaší. No, teď ještě kouká. Bych zajel vedle, tak bych dělal, aby to neviděli. Tak ne, dobrý, já, to bylo oko. No, tak kamuflovat se dá rada věcí, ale některý se nedají zakrýt. No. No dobře, ale to tak třeba. Vy jste prošel tím vlastně celým procesem toho. No dneska si netrénujete, už to umíte jako. Trénu si, jezdím po různých kurzech ještě pořád, jo. Samozřejmě, když se někde, to je. A kdybych jako, si chtěl já zatrénovat doma? Tak musíte mít asi dobrý mít mikroskop. No a kdybych tu šikovnost si chtěl natrénovat, tak, jako... No tak to začnete tím, že začnete používat v obě ruce. No to dělám, ale jako na jakým materiálu to mám dělat, nebo jako... Na čem to mám dělat? Tak já myslím, že ten dvě látky a zkuste je sešít dohromady. Dvě látky? Třeba, nebo cokoliv, jako... No dobře, ale tak co pak tohle jádr nějaký potom? Jako mozek potom musíte natrénovat až na to mozku, ale to všechno předtím můžete trénovat na čemkoliv. Vemte si... nějakou hoblici a začnete dělat nábytek, třeba to taky trénujete. Nábytek? Třeba. Cokoliv. Jakože, když by vám bylo blbě, že by mohl přijít truhlář a odoperovat někomu mozek? Já si třeba něco dělám občas. No a tak já si to... No dobře, tak vy jste šikovný. Že vy si děláte, o tom nepochybuju, ale tak já si můžu koupit třeba kuře nebo něco takového a na něm si to... dělat jako, že si ho odoperuju. Vy míříte na to, co jsem nějak zmínil. Ne, no. Že si říkám já. Jo. Že tak, tam má taky šlášky takový, tak, kluský je to. Je to kluský, ne? Tohle, mozek. Mozek je kluský, no, na uklouznutí to není, jako. Ne, no ne. Ne, ale když to sundám ty pleny a všechno, tak tohle je kluský, nebo tam je ta tekutina, nebo... Tak, a to je kluský, ne? Já bych úplně, jako ten termín, bych prostě mi tam nesedí. Nesedí, no tak dobře. No a tak který... Mozek je jako kdyby, já bych si to chtěl trénovat na struktuře, která je tomu blízká. Kuřecí maso, nebo já nevím co. Co je tomu nejblíž, nebo sulc, nebo co? Já myslím, že takový ty ta tuhost toho té tkáně je třeba jako houba. Jako houba? Si vezmu bedlu a... Vezmete houbičku, tak to zkusíte tak třeba. Tak já odoperuju bedlu zkušebně. Jako houba? Ale to mě jde dobře krájet houbu. No tak tam je to hezky, ty struktury jsou vidět, ne, to mám, se kochat to, tím. No klobouk mě jde moc dobře. No. Čili to je takový... Tak bych řekl, že tak podobný. Problém je trošku v tom, že ta houba nekrvácí. A tohle krvácí, když špatně říznete, takže... Tohle. No tady to všechno, to otřu, ne? Tohle to, jak je červený, to je jenom model a tam těch cep je tak asi jak... Tohle červený, víc. Toho se jako nesmím dotknout? Musíte to třeba umět vypreparovat, to znamená, když se třeba chcete, my často používáme třeba, tady jsou takzvané sulky, no. Ty rýhy, no. S těma závitama a my jdeme těma rýhama jdeme do hloubky.
tak Tourihou. No to je jasný, tak přece nepůjdu na tom kopečku, Tourihou. Přesně tak, Tourihou a to rozpreparujeme a tam je spousta cév. A ty všechny cévy musíme oddělit. Vy tam musíte pod Tourihou ty cévy, co jsou oddělit? Tak, aby jsme se dostali do hloubky. No a když nějakou když neto, je... tak ji můžu houbičkou zasušit, ne? No, jsi to skoro trefil, protože my používáme takový houbičkový... Já jsem vlastně... Já už to cítím, já vás vnímám. Já jsem malinko nevzdělaný, ale roztoužený.